Stručný průvodce výběrem pájky. Kdykoliv si chceme koupit nějaký nářadí, tak musíme vědět, k čemu to nářadí budeme používat. To samý přesně obráceně, když víme, co chceme dělat, tak si podle toho musíme prostě vybrat nářadí. Proto se vám tady zkusím shrnout vesměs nejčastější druhy pájek. Nemám tady samozřejmě žádný horkovzdušný pájky, žádný infrapece a takovýhle věci, na které stejně jako běžný smrtelníci nedosáhnete, pokud neděláte v nějaký osazovací firmě. Trafopájka. Nástroj našich dědů a otců, velice jednoduchý a řekl bych, že i docela spolehlivý stroj. Trafopájka je dobrá právě na například podcínovávání drátů. Je dobrá na pájení věcí těžkých nebo náročných na prohřátí. Bohužel s ní nesmíte pájet žádné spínané zdroje a celkově nic, kde jsou nějaké MOSFETové tranzistory. Takže tolik k trafopájce. Ještě samozřejmě její výkon i dost závisí na použitým hrotu, jaký si vyrobíte. Pak tu máme odsavačky. Obyčejnou a vyhřívanou. U té obyčejné prostě musíte neustále vyhřívat to, co zrovna odsáváte. Takhle a ale takhle ona se to odsaje, vycucne a tady u této nemusíte vyhřívat, prostě jenom sajete. Odsávačka je k tomu, když například odpajujete nějakou součástku, tak si nejdřív odsajete cín. Když ta součástka má víc než 4 vývody, tak je to v podstatě nutnost si ten cín odsát. Je zde ještě přesnější varianta a to je odsávací lanko. Jak se s těma věcma dělá, na to je všude mnoho lepších návodů, než co jsem schopný tady se smolit já, takže tohleto je prostě jenom průvodce koupí. Takže tohleto, když chcete vyloženě, jak se říká, salvaging components, neboli když chcete prostě zachraňovat součástky z nějakých vyhozených nebo věcí na vyhození. Tak tu máme, tohle si necháme až na potom, pak tu máme pájecí stanici, případně perovou pájku. Pájecí stanice obecně, teďka tohleto konkrétně ne, obecně, jsou k tomu, abyste ji měli na stole a prováděli s ní servis zařízení. Opravovali, například měnili kondenzátory běžně ve spínaných zdrojích a tak dále. Tohleto je kompaktnější varianta, samozřejmě, že se dodává taky s náhradními hroty, záleží, co si k tomu koupíte. A kompaktní varianta v podstatě má výhodu v tom, že je o hodně menší. Popravdě mě se s ní i líp dělá. Pokud chcete pájet někde, kde nemáte kam tohleto strčit, pak přichází na řadu plynová pájka. Plynová pájka má velkou výhodu v tom, že můžete pájet kdekoliv, kde není elektřina, potřebujete teda samozřejmě kyslík, což potřebujete samozřejmě i vy sami, dá se říct, pokud nejste nějaký ufon. A plynové pájky mají zároveň výhodu ve své verzatelnosti, že jsou schopný, nebo je možný je použít i jako horký vzduch, případně zdroj plamene. U plynové pájky rozhodující parametr je velikost nádržky, značka, jaký hroty k ní dostanete a v podstatě pak už jenom recenze. Rozhodující parametr u těchto pájek, nebo u pájek celkově, u těch elektrických, je hlavně jejich výkon. Tahle ta pájka jsme si změřili, odebírá nějakých 46 až 48 W. To je napájení dostačující výkon. Tahle ta má jmenovitý 80, i když teda se k němu ani jednu chvíli nepřiblížila, protože ho buď to přešvihla nebo podšvihla. Změřili jsme si, že si odebírala 140 W, ale byla rychle prohřátá. Jestliže si pájka může vzít nějakou přes 100 W, pak je to pájka, se kterou prohřejete opravdu všechno. Dá se říct, obecně řečeno, že pájky pod 35 nebo pod 40 W, tak se s nima dělá obecně hůř. Pod 15 W téměř nic vlastně nezapájíte. Pod těch 15 W prostě zapájíte jenom opravdu tenký drátky, případně připájíte opravdu jenom ty nejmenší SMDčkové součástky. A akumulátorové páječky, například kterou nabízí Lidl, tak ta pájka má 8 W.
Tyhle ty akumulátorové páječky stojí naprosto za prd. Ohřívají se hrozně dlouho, hrot jim rychle chladne a tak dále a tak dále. Nic s tím nezapájíte. Takže pokud chcete přenosnou variantu, šáhněte po plynu. U plynové pájky bohužel je velký nárok na její provoz v tom, že ten plyn něco stojí. Nemůžete si dovolit ji jen tak nechat běžet takhle. Což běžnou pájku si můžete dovolit. Tak tolik bylo k srovnání různých druhů pájek. A my si povíme vlastně, jak jako laik se k tomu pájení můžete dostat. První, co potřebujete, je samozřejmě nástroj nebo stroj, kterým budete pájet. To k tomu vám může posloužit například tahle ta pájka, kterou doporučuju, nebo například tahle ta pájka. Budete potřebovat určitě hroty, ty tady dostanete, houbičku na čištění, ta se hodí. Takhle v ní čistíte hrot, musíte si ji teda navlhčit vodou, jo? Jinak ji spálíte, takhle se čistí hrot. V případě, že ten hrot máte hodně zaprasený, tak se dá čistit takovouhle drátěnkou, ale bacha na dvě věci. Za prvý, ten cín, který na tom hrotu zůstal, vám bude skákat přímo do očí, případně na kůži a je to hodně nepříjemný. Hlavně ty oči jsou nepříjemný, hlavně si je chraňte. A druhá věc, ten hrot tím přeci jenom trochu omíláte, takže ten hrot vám dřív odejde. Když budete čistit takhle, tak sice nebude úplně 100% echt čistý, že se bude lesknout jako novej, ale nebude vám tak hrozně ubejvat, jako když budete čistit takhle. Ale pokud máte dobrý zdroj výměny hrotů, jakože tady ty jsou v pohodě výměný, pak se nemáte nejspíš čeho bát. Dále potřebujete nějaký cín. Tady ten cín, my si asi si ukážeme nejspíš, jak se s ním pájí, není to nic moc. Rozhodně, proč se vlastně používat bezolovnatý cíny? Protože Němci řekli, že se používat nebudou, ty olovnatý. Takže proto používáme bezolovnatý cíny. Vy si bohužel jako běžný smrtelník se k olovnatýmu cínu nedostanete. Tohle to například ty olovnatý cín, někde SN 60, PB 40. To znamená, že tolikle procent cínu, tolikle procent olova. Jo? Ty olovnatý cíny mají o mnoho lepší vlastnosti a dneska jsou dovolený pouze pro nějaké medikální zařízení, pro vojenské zařízení a pro kosmonautiku a podobné věci, kde je opravdu vyžadována velká spolehlivost. Tyhle ty cíny, ty jsou křehký, ty se prostě vyklepou, ty prostě popraskají, někdy i slezou, jo, tyhle ty bezolovnatý cíny. A u těch bezolovnatých šíleně záleží na jejich kvalitě. Opravdu u nějakých takových těch hodně lepších, tak tam ty vlastnosti jsou naprosto v pohodě, ale u drtivý většiny těch obyčejných bezolovnatých prostě ty jeho vlastnosti jsou naprosto na pytel. Pak ještě cíny můžeme dělit dle dalšího kritéria a to je, jestli v sobě mají tavidlo nebo ne, neboli kalafunu. Oba dva cíny, tyhle ty dva v sobě to tavidlo mají. To znamená, že uvnitř nich je taková malinká dírka. Na videu to asi vidět nebude, když to ufláknu a v té dírce se nachází tavidlo. No, není to vidět. Jo. Podle tohohle v podstatě jako ty s tavidlem jsou lepší, budete mít menší spotřebu kalafuny, o který si za chvilku řekneme, ale ty bez tavidla jsou taky naprosto v pohodě. Jak se dostanete k tomu olovnatýmu? Jako běžný smrtelník ne. Buď to ho koupíte na IČO, což si myslím, že každý úplně není živnostník, anebo si někomu řeknete, hele, prosím tě, odmotej mi trochu ze svý špulky. A on vám trochu odmotá a máte cín na několik měsíců. Jo, tohle to je cín na několik měsíců, to je v nějakých dvou vrstvách. Tohle to vám v pohodě stačí. Tohle to je kilovka, nebo to je kilovka. No. Je tolik k cínu. Cín je to, co tavíte. Teďka, to, co tavíte, musí nějak přilnout k tomu, co chcete pájet. Aby to k tomu přilnulo, tak to hlavně nesmí být zoxidovaný a nesmí to i nadále oxidovat během toho pájení. Jak je vám asi známo, oxidace je chemický proces a chemický procesy urychlíte tím, že je zahřejete.
Když pájíte, kdybych pájel jen tak prostě ze srandy, bez toho jádra s tou kalafunou, tak se tady s tím cínem takhle budu hrát s takovým bobečkem a dost možná se ani nechytne. Ta měď prostě z černá nebo z tmavné a už se na ní nikdy nic nechytne, protože já jsem ji zahřál, ona začala rychle oxidovat a přes tu vrstvu tý zoxidovaný mědi, případně ještě se měď váže ještě s vodíkem, tak přes tu vrstvu se tam prostě ten cín nechytil. My máme dvě možnosti. Jestliže už to je zoxidovaný, tak ten oxid odstraníme nejlíp nějakým šmirglem, nějakým drátěným kartáčkem. Můžeme použít i takovýhle žíravý pájecí kapaliny. Tady máme například dvě, které jsou vyloženě žíravý. Na nerez a neutrální. Píšou u nich, že se musí oplachovat. My můžeme naníst trochu té kapaliny, opláchnout ji tím, čím píšou, a pak můžeme začít pájet. Tím si zajistíme, že ten oxid z toho zmizel. Ale nemáme zajištěno, že ten oxid se tam zase nebude tvořit během našeho pájení. K tomu je hrozně dobrá kalafuna. Kalafuna, ta se potom povrchu doslova rozleje a vytěsní veškerý vzduch a veškerou vlhkost, která by způsobila oxidaci toho našeho materiálu. Takže pokud mám krásně čistou lesklou měď, ještě jedna věc, existuje takový trik. Když třeba opravujete třeba nějaký dosedací plošky, přepínače u multimetru a podobné opravdu citlivé věci, kde si nemůžete dovolit použít tohleten, to bude kyselina chlorovodíková dost pravděpodobně, tak můžete použít úplně běžnou gumu, samozřejmě čím kvalitnější, tím lepší. A tou gumou mnohdy uděláte nějaký rozdíl. Tady v tom případě nevím, jestli se ten rozdíl projeví, projevil se. Nevím, jestli to bude na videu vidět. A ta vygumovaná oblast je hodně hezčí. Jo. Tady to funguje například i u SD karet, u SIM karet, u různých konektorů, kde prostě jde plocha na plochu. Jakmile to je prostě špinavý a zoxidovaný, guma vám dost často pomůže. Je to dobrý pomocník. Já tušky nepoužívám, ale přece tady mám dvě gumy a to právě kvůli tady tomu. Guma je dobrý pomocník elektrotechnika, na to pamatujte. Takže odstranili jsme ten oxid, buď to žíravinou nebo gumou. Nyní, když použijeme kalafonu, tak se postaráme o to, že ten oxid během toho pájení nebude vznikat, ta oxidace. Jdeme si teda názorně ukázat, jak se s tím pájí. Já si vezmu tuhleto plynovku a jdeme na věc. Sundám si kryt, mám tady kopítkovej hrot. Dotáhnu si matici, dotáhnu si hrot, dokud je studený, a jdeme ji nastartovat. U tady ty pájky nemám bohužel vysledovaný, jaký zvuk je hoří a jaký zvuk je nehoří. Řekl bych, že nehoří. Zmáčknu, pustím. Hoří. Jak vidíme, je tam oranžovo. Tady je krakonošovo a někde je oranžovo. Tady máme očištěnou část pouze tou gumou. A si počkáme, než se nám nahřeje tohoto kopítko. To kopítko je dobrý, když s ním něco prohřejváte, že ono zároveň má velkou plochu, takže v podstatě má rychlejší nebo efektivnější přenos tepla na ten pájený předmět. A zároveň tím, jak je trošku masivnější, tak má i vlastní teplnou kapacitu, čili tím, že ho přiložíte, tak tím ho moc neochladíte. To je rozhodně dobrá věc, funguje jako takový kondenzátor. Já si vyzkouším, jestli už se k němu krásně a schválně zkusíme tady tu námi očištěnou plochu. Cín přilnul. Zkusíme neočištěnou plochu. Cín přilnul o poznání hůře. Tady ten cín můžu takhle krásně rozpatlat. A tady tvoří takový ostrůvky. Teďka já si snížím výkon. Schválně použiju
kalafúnu. Kalafúna zabrání další oxidaci, ale nám už tady nějaká oxidace vznikla. Takže můžu schválně použít pájecí kapalinu. Já použiju tu nejjemnější, a to je tahle, ta F1. Ta se z většiny skládá z kalafuny, ale má v sobě i trošku těch žíravin. A těch žíravin je tak malý množství, že ty žíraviny v podstatě vám nic neprovedou z dlouhodobého hlediska. No to jsem zase přehnal, že jo. Jako vždycky. Jsem to ale jeli to. Asi to položím někam sem, abych si nerozpálil furt ten stůl. Efekty. A naprosto krásně se nám chytil cín. Jak vidíme, naprosto krásně se tam ten cín rozlil. Pozor na to, ty agresivnější pájecí kapaliny, což jsou třeba tady na ten nerez. Nerez je velice tvrdý materiál a s nikým se nemá rád, je to takový nezmar. Jo? A tak tyhle ty pájecí kapaliny, když použijete například na plošní spoje nebo na lícnu, lícna je vlastně drát jako lanko, tak ta kapalina vám tu věc počase rozežere, protože ona je žíravá furt. I po tom, co jste dopájeli, i po 20 letech, ona je neustále žíravá. Takže s tímhletím opravdu hodně opatrně. Pájejte s tím spíš nějaký větší věci, kde jste schopni si ujistit o tom, že zbytky ty kapaliny jakoby odstraníte. Že tam prostě nezůstanou... Pardon, měl jsem trochu sucho v hubě. Že už tam prostě nezůstanou navždycky a nebudou to tam prostě všechno rozežírat. Tahle to by se mělo správně oplachovat, ale mám takovou zkušenost, že z těch větších věcí se naprosto v pohodě nemusí oplachovat. Tohoto má opravdu hodně málo žíravý složky a většinou je to jenom jakoby kalafúna, která je v nějakým nálevu nějakého ředidla nebo nějakého jeho rozpouštědla. Samotná kalafuna je nejlevnější varianta a i taky nejbezpečnější. Bohužel už vám neodstraní tu vzniklou oxidaci, ale má výhodu v tom, že ji nikdy v životě nemusíte oplachovat, protože kalafuna nic nedělá. Kalafuna, ta není žádný zlo, který by se vám po čase šeredně vymstilo. Teďka ještě ohledně pájení, samozřejmě našeho měkkého pájení, je takový mýtus, že například konektory je lepší krimpovat než pájet. To je polopravda. Vy vlastně máte například konektory typu XT60 a ty prostě nemáte jinou šanci, jak připojit, než je prostě připájet. To samý nějaký dýny, ale Fasten. Někdo tomu říká autokonektor Fastenu. Fasten 6,3, tohle to konkrétně jest. Tak ten se dá zakrimpovat. Krimpování je rychlý, to rozhodně. Jo. Krimpování není náročný na toho, kdo zrovna krimpuje, to znamená, je to schopná dělat i s proměnutím cvičená opice. Ale krimpování není tak odolný. Není odolný vůbec proti oxidaci, to znamená, když v autě máte někde zakrimpovaný fasten, tak se vám tam počasí prostě dostane vlhkost, ten drát tam zvoxiduje, protože není nijak chráněný, bude stoupat, neustále bude stoupat přechodový odpor, a ten drát se vyhřeje a upadne, případně se s něčím vyskratuje, protože vlastně rozstaví izolaci. Pájený spoj, provedený dobře, pozor, špatně provedený pájený spoj vám upadne za chvíli, případně i hned, a je dost na prd. Dobře provedený pájený spoj se mechanickou pevností, odolností proti vibracím a tak dále, naprosto v pohodě vyrovná tomu krimpovanému. Plus má téměř nulový přechodový odpor a je odolný proti vnějším vlivům. Protože když si správně procínujete drát, kdybych použil tlustší hroty, tak ten drát bude procínovaný až pod tu izolaci. Tady to je zalepený kalafunou a ta vlhkost se v podstatě nedostane dál. A ten drát je naprosto výborně chráněný. Pozor, ty dráty, které jsou procínované dovnitř, se potom můžou lámat.
jo, že nejsou ohebný jako tady, ale spíš se jakoby lámou. Tak na tohle to je jenom pozor. Jak vidíme, tady jsem ho zrovna teďka zlomil. Jo, tak jenom pozor na tuhle tu věc. Takže ta polopravda, která se říká o tom, že krimpování je lepší, pravda to není, teda krom samozřejmě třeba síťových RJ 45, kde prostě nemáte jinou možnost. Pokud ale taháte vloženě ampéry a jde vám o každý miliohm přechodového odporu, potom pájení bývá někdy lepší volba. Záleží to na vašich preferencích, záleží to na to, jak rychle s tím chcete být hotový a tak dále. My si ještě ukážeme ty bezolovnatý cíny. Já tady použiju například tu F1. Když, no dobře, ne, F1 ne. Použijeme obyčejnou kalafůnu a vemu si tady ten cín s tím smradlavým tavidlem. Tak, tady ne, tady. Nebo nemám tady něco lepšího? Mám. Mám tady Cuprextit. Tohle je, já jsem to video natáčel už před nějakou dobou, ale bohužel to dopadlo, že bylo hrozně dlouhý, tak jsem ho teďka trochu zkrátil. Tak si schválně teďka vyzkoušíme olovnatý cín. Svítí to? Fouká z toho horký. Jo, svítí to. Pozor s tím vejfokem, kam ho míříte při tom pájení. Jo, to jsem vlastně zapomněl zmínit. Ten vejfok, kde s tím míříte někam, kde nespůsobí škody. Je horký, opravdu horký. Jak vidíte. Tak. Schválně si teďka vezmu olovnatej cín. Jak vidíme, udělal takovejhle bobek. Hrot jsem si očistil v drátěnce. Doporučuji u toho zavírat oči. A teďka bez olovnatej. Tenhle ten se docela slušně přilnul. Ale jak vidíme, já to teda už vypnu, tak jeho povrch není zrovna ideální. Jeho povrch není tak lesklý jako u toho olovnatýho. Jo, sorry, vy to nevidíte. Jeho povrch není tak lesklý jako u toho olovnatýho a bohužel to má za následek jeho trochu horší vlastnosti. Mám tady ještě třeba cín z té palicí stanice. Ten je docela podobný. Tady ty cíny, co se k tomu dávají, tak v rámci všech bezolovňáků na tom ještě blbě nejsou. Jo? Jsou i mnohem horší bezolovňáky. Co si budem. Ale olovo je olovo. Jo. Tady vidím, že to ještě docela jde. Sice tam jsou nějaký kapky, kterým se prostě nechce, ale ještě se to dá. Jo. Samozřejmě, kdybych tady na to použil kalafůnu, výsledek bude o hodně lepší. Kdybych použil tady tu částečně agresivní, tak výsledek bude ještě o hodně lepší. Kdybych použil tohle ten nerez, tak se to v podstatě chytne i hned, ale pozor, ten kouř z toho dost smrdí, dost štípe v očích a dost štípe v nosu. A samozřejmě, když je to žíravý, tak to rozežírá nejenom ten povrch, ale rozežírá to i váš hrot. A to jsem možná neupozornil. Takže tolik k nějakým zásadám pájení pro úplný začátečníky. Nebojte se toho, je to hrozně levná záležitost, opravdu jsou to korunový, spíš 10-korunový až stovkový záležitosti, pokud chcete vyloženě jenom hobby, někde něco sem tam zapájet. Takže tolik k mým pájení a my se uvidíme u nějakého dalšího videa.